Vítejte v dalším dílu magazínu Česká věda. Dnes natáčíme v Biocevu. Toto výjimečné výzkumné pracoviště je společným projektem 6 ústavů Akademie věd a 2 fakult Univerzity Karlovy. Je to tu tak velké, že se nachází na pozemku 12 fotbalových hřišť a může tu dohromady pracovat více než 500 vědců. Pojďme na první reportáž. Třeba já jsem se díky ní dozvěděl, že mám extrémní chronotyp a kvůli tomu taky sociální jetlag. No a jak jste na tom vy? Naše laboratoř se dlouhodobě zabývá výzkumem vnitřního časového systému, tedy biologických hodin u savců, včetně člověka. Je to velice důležitý regulační systém, který zajišťuje to, že se v těle mění procesy během dne a noci. To znamená, ještě než se ráno probudíme, biologické hodiny vyšlou signál, které zajistí to, že se spustí řada procesů, které jsou potřeba k tomu poté, co se vzbudíme, abychom byli aktivní. Biologické hodiny jsou umístěny v mozku a také v některých buňkách našeho těla. Hodiny běží přibližně s 24-hodinovou periodou. Odchylky se dorovnávají díky střídání dne a noci, neboli světla a tmy. Problém se synchronizací s denní dobou nastává u lidí, kteří mají takzvaný extrémní chronotyp. Chronotyp znamená to, že se lidé obecně liší v preferenci k době, kdy se cítí nejaktivnější, ať už psychicky nebo fyzicky. My takto označujeme lidi potom jako časný chronotyp, jsou ti takzvaní skřivani, nebo pozdní chronotyp, ty takzvané sovy. Z výzkumu se zdá, že u časných chromotypů mají hodiny tendenci se předbíhat a u pozdních chromotypů naopak spožďovat. Větší problém se synchronizací mají právě lidé s pozdním chromotypem, což je v dnešní době většina populace. Tito lidé preferují aktivitu v pozdějších večerních hodinách, kdy logicky přitom používají umělé světlo. No a potom, když musí ráno lidé s tímto pozdním chronotypem brzy vstávat, budík je budí v době, kdy mají vnitřní subjektivní noc a vlastně zažívají něco podobného jako při přeletu přes časová pásma. My tomu říkáme sociální jetlag. A pokud se tato situace opakuje často, tak předpokládáme, že to přispívá k řadě závažných onemocnění. Ten časový systém a ta regulace časová těch našich procesů v těle je velice důležitá právě pro udržení zdraví. Pokud člověk dodržuje pravidelný denní režim, tak se hodiny dají velmi dobře seřídit. Ať jste skřivani nebo sovy, špatný spánkový rytmus vám nepřinese nic dobrého. A navíc, kdo je nevyspalý, je nevrlý, třeba do něčeho kopne a ošklivě si zlomí nohu. No. A co pak? Naštěstí právě tady, v našem Biocevu, inženýr Roman Matějka s trochou nadsázky vyrábí umělé kosti na míru. Nejdřív vytvoří z nanovláken jakési lešení a na něm pak vaše kmenové buňky postaví novou tkáň. No, poslechněte si ho sami. Výzkum inženýra Romana Matějky se zabývá vývojem tkání, které by bylo možné využít při výrobě kostních implantátů. Pomocí nanotechnologií se tak snaží vyvinout tkáň, která je podobná lidské nebo zvířecí kosti. Používáme rozličné umělé materiály, které jsou třeba na bázi nanovláken nebo různých houbovitých substrátů. To nanovlákno si můžeme představit něco jako je vata, případně houbička na nádobí zjednodušeně, kde tyto jednotlivé vlákna mají rozměr řádu nanometrů. Já jsem si tady vzal na ukázku jednu z takových. Je to vlastně houba, která je vytvořená z kolagenu. Když si vezmeme klasickou kost, kde vlastně máme onu houbovitou tkáň, tak obdoba tady tohoto materiálu je vytvořit ono lešení, které bude vhodné právě pro buňky, aby se přichytily, aby začaly mohly produkovat specifické proteiny a vytvářet novou tkáň, která může být použitelná právě jako onen implantát. Moderní medicína se snaží poškozené orgány nebo kosti nahradit umělými materiály. Ačkoliv je technologie umělých náhrad velmi vyspělá, problémem stále zůstává schopnost pacienta umělé materiály přijmout. Jedinečný výzkum je v tom, že my ve své podstatě se snažíme udělat implantáty, které budou na míru pacienta. My si vlastně před operací vezmeme buňky pacienta, respektive v této fázi se bavíme o zvířatech, a
Tyto buňky, které můžou být jednak z kostní dřeně, případně z tuku, tak si vyizolujeme specifické kmenové buňky, které potom dále umístíme na takovýto implantát a právě v bioreaktorech jsme schopni tyto buňky stimulovat k tomu, aby nám vytvářely onu specifickou tkáň. Tím jsme schopni udělat jedinečné implantáty, které jsou vytvořené skutečně pro potřeby pacienta a minimalizujeme tak jakékoliv komplikace a zároveň tím zvýšíme kvalitu života pro toho pacienta. To je mikroRNA. To já poznám. Já dělám si srandu. Raději se podívejte na další reportáž. MikroRNA jsou velice malé molekuly, které se vyskytují ve všech buňkách lidského organismu a mohou mít roli v mnoha buněčných procesech, od jejího vývoje až po buněčnou smrt. Tím, že hrají důležitou roli v mnoha různých procesech, jakákoliv chyba v této regulaci může vést ke vzniku onemocnění. A to je právě okamžik, kdy mikroRNA začaly být zajímavé z hlediska medicínského výzkumu, kdy byly zkoumána rola mikroRNA v různých onemocněních, především teda v rakovině. Význam mikroRNA z medicínského hlediska dále vzrostl v roce 2008, kdy byly tyto malé mikroRNA detekovány v tělních tekutinách. Poprvé to bylo v plazmě. Další práce potom ukázaly, že mikroRNA jsou přítomné i v dalších tělních tekutinách, jako slzách, slinách, plodové vodě, moči, mozkomíšním moku a tak dále. Výzkumy prokázaly, že změna zastoupení mikroRNA v tělních tekutinách může být indikátorem určitého onemocnění, případně poranění. Badatelé svoji metodu porovnávali i s jinými systémy, které jsou v současné době dostupné. Tato metoda by v budoucnu mohla poskytnout přesnější a rychle dostupné výsledky v diagnostice pacienta. V porovnání s jinými systémy jsme dosáhli velmi vysoké specificity, lepších než u ostatních systémů. Poměrně unikátním vlastností našeho systému je schopnost detekce různých mikroRNA, které mají stejnou sekvenci, avšak liší se jenom například různou délkou konců. Tyto konce mohou být různě prodlouženy, případně zkráceny. Badatelé si do budoucna kladou za cíl zdokonalení této metody. Z toho důvodu vědci navázali spolupráci s kolegy z Ústavu experimentální medicíny, aby mohli společně zkoumat roli mikroRNA v procesech spojených s poškozením páteře. Zatím jsme mluvili pouze o lidském těle, ale nejsme na planetě sami. Některá zvířata nám pomáhají a jiná zase ne tak úplně. Profesor Marek Jindra nám poví o dost neobvyklém způsobu, jak se toho otravného hmyzu zbavit. Hmyz je druhově nejpočetnější skupinou organismů na Zemi. Mnohé druhy jsou pro lidstvo nepostradatelné, zatímco jiné škodí na plodinách nebo přenášejí smrtelné choroby. Je možné zastavit vývoj a rozmnožování škůdců pomocí hormonů? U hmyzu máme dvě základní skupiny hormonů, které přímo vstupují do buňky a ovlivňují vývoj hmyzu. Jeden z těch hormonů je steroid, podobný jako máme steroidy my lidé. A působí na svůj vnitrobuněčný receptor a spouští metamorfózu, takzvanou metamorfózu, neboli přeměnu hmyzu z larev do dospělce. Stimuluje tuto přeměnu. A pak má hmyz druhý hormon, který je pro hmyz nebo členovce unikátní, který u savců není. A jemu se říká juvenilní hormon. Je to také lipidická molekula, která vstupuje do buňky. Ale mechanismus, kterým působí, nebyl dlouho znám. Jeho biologický účinek je v tom, že brzdí přeměnu larev v dospělce, takže působí vlastně proti tomu steroidnímu hormonu. Receptory u juvenilního hormonu nebyly dlouhou dobu známé. Celosvětově vědcům pátrání po neznámém receptoru zabralo 40 let. Teprve až průlomové práce z laboratoře profesora Jindry identifikovali receptor pro juvenilní hormon hmyzu. My jsme měli vlastně štěstí, že jsme začali ten projekt řešit ve vhodné době. A sice v době, kdy
byly k dispozici metody a modelové organismy, kde se tato otázka dala řešit s nějakou výhodou. A tyto výhodné metody se týkají modelu brouka tribolium. To je vlastně malý potemník, kterého najdeme v mouce, když ji necháme příliš dlouho stát. A na tomto modelu je možné vypínat jednotlivé geny. A já jsem se již zmínil, že funkcí juvenilního hormonu je blokovat metamorfózu. Když tento hormon tedy odeberete, ten hmyz do metamorfózy vstupuje předčasně. Jo? Takže třeba larvička vytvoří miniaturní kuklu a někdy i miniaturního dospělce. To je přesně ten efekt, který jsme čekali, kdybychom odstranili i receptor pro ten juvenilní hormon. Takže jsme hledali molekulu, kterou když ji odstraníme, získáme předčasnou metamorfózu. V současnosti existuje celá škála synteticky připravených látek, které napodobují účinek juvenilního hormonu a které jsou často využívány jako insekticidy. Mají ale tu nevýhodu, že nejsou selektivní, to znamená, že škodí všemu hmyzu. Do budoucna chtějí badatelé vyvinout takové látky, které by blíže zacílily na konkrétní hmyz. A teď už je čas na naší knižní recenzi. Tentokrát se podíváme na publikaci Víta Šmarce Země lir a ocele. O co půjde? Československý socialistický realismus 40. a 50. let. Kniha Země lir a ocele se zabývá kulturou českého stalinismu, čili zhruba lety 1948 až řekněme 1954. V době, kdy jsem studoval bohemistiku, to bylo trochu tabuizované, svým způsobem velmi snadno odbývané období jako období čistého útlaku. Mě na něm ale zajímala vlastně univerzální otázka, jakým způsobem funguje komunikace mezi tím, řekněme, mocenským horizontem a mezi těmi tvůrčími subjekty, jak se ty subjekty vyrovnávají s tlakem, jak se vyrovnávají s tím, co jim moc předepisuje, že mají dělat, jakým způsobem odpovídají na ty impulzy. Někteří autoři, jako třeba Karel Šiktan, se s ním natolik stotožňovali ve své poezii, že ty jejich básně působily trochu směšně, jako kdyby si z toho vlastně dělali legraci, když je cítit, že pro ně to vlastně bylo opravdu srdcové vyznání lásky, tak ty básně vlastně mohly být čteny jako výsměch. A něco podobného s úplně jinou intencí dělali autoři jako Egon Bondy nebo Ivo Vocedálek, kteří si vlastně brali ten jazyk socialistického realismu a přesazovali ho do nevhodných kontextů a vlastně si z něj dělali legraci tím, že ho nechávali existovat v té jeho čisté, neskalené podobě. V něčem je to téma ideologie, moci, komunikace moci a jedince, který se vyrovnává s nějakým mocenským tlakem a snaží se definovat sám sebe v prostředí, které je třeba subjektivitě nepřátelské. V něčem je to pro mě téma velmi univerzální, které přežívá navzdory tomu, že se nám třeba zdá, že rokem 89 skončilo, tak pro mě je to pořád jedna z nejdůležitějších věcí, kterou bych se jako literární vědec a historik měl zabývat, protože mi připadá, že v těch 50. letech jsme schopni formulovat určité principy a určité otázky, které můžou být velmi relevantní i pro dnešek. Zmíněnou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku, na jaké období se země lir a ocele zaměřuje. Za A. 30. až 50. léta 20. století, za B. 40. až 50. léta 20. století, anebo za C. 50. až 70. léta 20. století. Odpovědi zasílejte do 20. března 2018 na e-mail soutes@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. A na závěr bych vás rád pozval na Týden mozku, jedinečný cyklus přednášek pořádaný Akademií věd. Více se můžete dozvědět na www.tydenmozku.cz a dívejte se i příště.